Tak dneska tady mám od firmy KONDOR bushcraftový nůž. Docela se mi líbí. Má překvapivě obrovskou rukojeť. Nemám úplně malou ruku. A přebývá. To není úplně časté, co by se mohlo dost lidem líbit. Takže jako objem ruky dost dobré. Tvar v pohodě. Jediné, co není úplně dobře, tak je tam duťák. No a ten duťák, byť mírný, není úplně vhodný. Takže tohle bude celkem snadné. Přeostřím to a udělám tam za standardně nějakou mírnou čočku. Bude to, myslím, docela rychle na kamenech. A za chvilku mám hotovo. Bude z toho fajn kudla. Pouze krásné, povedené. Tak sedím u brusky a opravuju nůž, který mě překvapil. Mně Je tady něco jako Bushmaster Survival. Nevím, tady jsem si malinkým drobným písmem všimnul China, ale Chyna jakože dobře. Je to uhlíkovka, je to tvrdé jako prase, akorát ten duťák je špatně, to prostě je špatně, takže ne, že bych z toho chtěl dělat to, čemu lidi říkají skandy. Moje averze na skandy bruze, myslím, že je obecně známá. Takže já z toho udělám něco. Udělám z toho prostě fajnou kudlu. Překvapení, že je fakt velká. To je prostě macík. No, líbí se mi to. Hodně povedená věc. Takže pokračuju dál, ale muselo to jít bohužel na brusku a pak to budu nějak dokončovat. Takže ukážu, ukážu teda další mezistupeň. Ten duťák dávám pryč, tam jsou vidět takové ty plošky uprostřed zbytky toho duťáku. To ukazuju schválně, vždycky se snažím brát minimum. Teď takové pravidlo obecně u všech tuningů. Když v prostoru začínám a nůž je tupý, tak se začíná tím, že se vyostří. To znamená, že já udělám fazetu a na základě té fazety vidím, jestli je to rovné, jestli někde nejsou fleky na břitu a když se mi fazeta zdá v pořádku, tak dalším ostřením a vlastně úpravou toho výbrusu se přibližu té fazetě ve tvaru, pro který se rozhodnu. To je na mě a nebo na zákazníkovi, ale spíš na mě. Takže ten postup je jasně daný. Hrub, fazeta a potom takové to moje pěkné slovo vypěknění. Už teď by to bylo plně funkční, ale ještě to není zrovna pěkné. Takže teď zkusíme to udělat nějak hezčí. Takže ukazuju další mezistupeň. Je vypěkněno, Duťák zmizel. Duťák je prostě nejslabší výbrus na životnost. On sice se dělá ve velkém, protože ti výrobci jim se to dělá dobře. Ale pro uživatele špatně, špatně. Takže teď je z toho plochy s masivní fazetou. Už bych to mohl nechat. Už teď by to sloužilo dobře. Protože u nože do lesa je fazeta vždycky lepší než <laughs> pseudo skandy ořezávač klasičku. Já jsem slyšel názor Milana Matějky, znám ho ty názory no možná 20 let, poslouchám je, Milanovi jsem dělal nějaké nože, vždycky jsem u toho hrozně kafral a Prostě své názory neměním. Skandy neexistuje. Je to jenom velká fazeta, kdy Skandinávci mají obrovské brusy s průměrem metr, někdy i metr a půl. A je to prostě fazeta. Metoda Javés. Udělají prostě na pracovním noži obrovskou fazetu a neřeší nic. U svých loveckých nožů, tam si s tím hrajou, mají. Konvexy vytažené až nahoru, břitvičky, nádherné nože a bohužel tady z těch pracovních nožů se udělaly modly. Takže já tomu zase vrátím funkčnost, tak jak by měl Bushcraftovinu už vypadat a majitel to bude rád používat. Klín už je jakž tak vysoký, teď to zabombíru do konvexu, no a má hotovo, bude mít parádní kudlo. Takže nůž je ve stadiu, kdy by se dalo oznámit, že hotový. Po pásovce jsem to srovnal, takové ty vrypy na kamenech. A je to celé zabombírované do čočky. A pro vás jako uživatele je důležitá ta kostka. Tak jak jsem tady ukazoval moc krát. Kostka s milimetrovou gumou, mám takhle ohnutý smírek. A pro vás to bude znamenat, připlácnete prstem a jenom takhle ani nemusíte moc kolíbat. A takhle budete doostřovat. To je to, co vás čeká, aby ten nůž byl stále funkční a pěkný. Takže tímhle si ten konvex udržíte funkční a já myslím, že ten nůž teď bude úplně peckovní. Jsem z něho nadšený. Ta uhlíkovka je tvrdá, takže sice nepoznám, jestli je nebo není překalená, což stát se může, ale doufám, že teda ne. A za mě takový nůž by se teda vážně dal doporučit. Rukojeď je obrovská. Vážně obrovská. Ale jinak krásná. Krásný nůž s krásným pouzdrem. pecká věc. Tak, a nůž je hotový.